Takže čau lidi, vítám vás u dnešního dalšího videa. Tentokrát tak to budou naše první žně. Tak jdeme na to, můžeme rovnou začít. Hej, proč jsem vystoupil? Nevím. Hej, dělej. Zapoj se. Konečně. Tak. To než posečeme, to bude trvat. Je tady řepka. Takže je to v pohodě. Ta bývá docela prodává docela za dost peněz, takže doufám, že ji prodáme za hodně peněz. Dneska to bude jenom takový uvítání za žněma. Potom tak v dalších. Chtěl bych natočit ještě třeba jeden díl asi ze žní. Tak, rozvezíme kombajn. Tak a sečeme. Prvé tak si to obědu, počkat z toho jdou dělat balíky, jestli je to pohoda, ale já dělat balíky nebudu. Počkej, ne. Jak to teď bylo? Tak, dobrý. Aha. Tady se to stojí. Doufám, že aspoň něco posečeme. Něco bychom mohli stihnout. Samozřejmě bude to těžký. Tam máme ještě potom druhý pole. Takže jako posíst to tady tím kombajnem nebude taková zábava. Ještě když jsou tady takhle ty stromy. Ale mě žně, jako abych se přiznal, baví ze všeho nejvíc. Je to prostě zábava, když se tady takhle sedíte a sečete. Já to asi obědu a už to nechám na těch zaměstnancích. A bude jenom odvážet. Asi to tak bude nejlepší. Tak, tady to takhle mám pěkně do zatáčky. Všechno, tak jsem to oral, dodělal za kamerou. Bylo to docela náročný, i to setí. Takže neříkejme, že tady to oběd bude trvat 5 minut. To myslím fakt si to nechtěla. Tak, tady se to obědeme hezky. Takže mám cílová rovinka. Nebo spíš, no, jakoby taková cílová rovinka. Nevím, proč to má tak malý záběr, tady ten kombajn. Do budoucna bychom to chtělo 2. A počtama peněz jsem na tom fakt špatně. Vy to nevidíte, ale mám 3500 dolarů. Já to poseču tady ještě takhle, ať se to nemůže otočit. Tak. A pojedla si pro tatu.
Tam docouvu rychle. Nevím, jestli by bylo lepší se otočit. Takže jedno teď. Nachystám to. Zapnu pracovníka. Už má skoro plno, tak já rychle beru traktor. Zapřehnu lačku. A jedu tam. Můžeme to vzít tu doma. Tak, nevím, za jak dlouho bude mít plno. Ano, co děláš? On asi neví, že je to posečený. No, nevadí. Tak já to dodělám za kamerou, možná ještě něco vyjde a já s vámi loučím.